Dobrý den, jmenuji se Kim Gahyun a toto je moje prezentace mé semestrální práce z MGA. Jako můj historický artefakt jsem si vybrala CRT televizi z 90. let, kterou jsme měli doma. První úlohou bylo vytváření bitmapy. K tomuto úkolu jsem použila program GIMP. Postupovala jsem tak, že jsem nejprve ořezala svou postavu a předmět a poté je vhodně zasadila do pozadí. Poté jsem přidala další různé efekty. Dalším úkolem bylo vytvořit vektor. K tomu jsem použila Inkscape a postupně jsem vytvořila vektorizaci obrysem a překryvem a nakonec i automatickou. Posledním úkolem bylo vytváření 3D modelu v Blenderu. Zde jsem se snažila vytvořit realistický model mé televize. Nakonec tu mám koláž všech mých prací. Toto je ode mě vše a děkuji vám za pozornost.